stavba dekorací pochopitelně není jedinou náplní party, která chystá scénu v komorním divadle v Plzni. Jeviště i hlediště je třeba uklidit, musí se připravit rekvizity, kostýmy, osvětlovači zasvítit a zvukaři ozvučit scénu, udělat mnoho jiných pomocných prací, aby úspěšně proběhla další z premiér činoherního souboru této divadelní sezóny. Šestou v pořadí je světoznámé drama Tomáš Beke. Tak se mě narvěte taky Paní Marie Caltová je dramaturgyní, která zařadila Tomáše Beketa mezi premiéry v Komorním divadle na tento rok. Můžete nám něco říct bližšího o autorovi a o hře? Jean Anouilh je francouzský dramatik, je nejhranější nejen ve Francii samotné, ale myslím i ve světě. Beckett je hra, kterou napsal v 50. letech. Myslím si, že patří k nejlepším Anouilhovým hrám. Je to hra, která, bych řekla, má až shakespearovské rozměry, shakespearovskou velikost. Také podle této hry byl nafilmován, Angličané nafilmovali Becketa s Petrem O'Toolem a s Bartnem v hlavních rolích. Hra... To je právě zajímavé srovnání asi s filmem a s tímto pojetím inscenace. Pochopitelně, že každá doba si nachází svoje témata a svoje myšlenky. Myslím si, že klíčové pro Becketa je ty dvě ústřední postavy, Tomáš Beckett a Jindřich. Používá skutečně historické osobnosti. Jindřich II. Byl anglickým králem, Tomáš Beckett byl skutečně arcibiskupem anglickým, primasem anglickým. Ale Anouilhovi samotnému nejde o dějiny, že jo? Nejde mu o to historicky věrně zobrazit 12. století, ale jde mu skutečně o zachycení dvou fascinujících osobností na jejich příběhu vlastně zachytit politické zápasy doby. Ano, sleduješ mě? Ano, sleduju. Sleduješ mě, tak mě sleduj. Ale bude-li arcibiskup Canterburský můj člověk, pak mi jeho moc nemůže vadit. To je geniální. To je geniální nápad. To je geniální nápad. Ale zapomínáte na to, že volba je svobodná. Ne, ty zapomínáš na královskou moc. Když se kandidát koruně nelíbí, pošle král svého zmocněnce do rady biskupů a poslední slovo má král. Za 100 let se neodvážili biskupové volit proti vůli krále. Zajisté, ale znáte ty vaše biskupy. Kterým z nich si můžete být jist? Tomáši Mucho, Zdenku Bek... Zdenku Mucho alias Tomáši Beckete. Můj omyl mě navádí na otázku, která je případná k této roli. V jediné postavě se tam odráží několik poloh, životních poloh. Která poloha vám sedí? Ta poloha, já nevím, sukniškáře, děvkaře, požitkáře, anebo státníka, politika? Já myslím, že všechny, protože mám rád život. Myslím si, že zase se situuju teď do role diváka. Každý z nás má prostě rád život, jinak by tady asi nebyl. Takže jako každá poloha je dobrá, je cenná a člověk si z toho vždycky něco odnese. Proto si myslím, že je ta hra mimořádná v tom, že nabízí divákovi obrovskou paletu životních peripety. A jenom abych to tak nějak jako myšlenkově uzavřel, myslím si, že je velice důležité, aby člověk ke každému tomu stupni toho vývoje, jak se vyvíjí, vždycky měl nějakou takovou jako korekturu, nějakou, řekl bych, takovou normu, jako svědomí nebo něco, že vždycky by měl vlastně si svůj život tak nějak jako sám se sebou prokonzultovávat, jako jestli jednal správně nebo nejednal správně. A právě v tom znova opakuje ta hra, která mimořádně dobrá. Jak by to bylo jednoduché, kdyby jsi byl opravdu mým králem?
králem mého národa. Jak rád bych tě měl v smysluplném světě. Kde člověk je člověkem od hlavy k patě, zavázan přísahou. A neklade si žádné otázky. Zatímco já, dvojnásobný bastard, jsem se k tobě dostal lstí. Spí klidně, můj králi. Dokud bude Beckett předstírat svou čest, bude ti sloužit. Ale jakmile ji jednoho dne najde, kde je Beckettova čest? Ještě bych se vrátil k vašemu hereckému typu. Do jakého, do polohy, do který jste obsazován. Tohle je trošku nad rámec těch běžných nebo pěkných. No, já vypadám tak nějak jako rustikálně, tak jako sedlánsky, ale jsem křehký člověk, jako v podstatě velice. Proto nesmíme člověka podle toho, jak vypadá. Musíme se na to dívat trošku z většího nějakého záběru, právě s pocitem ty tolerantnosti, z odpovědnosti jeden k druhým. A pochopení. A pochopení samozřejmě. Takže ty diváci, které když mě uvidí, tak si řeknou, tak on opravdu by spíš měl hrát nějakého sedláka, ne nějakého ušlechtilého typa, tak nechtě, se nenechávají mýlit. Jako, vevnitř jako, na to mám. Prosím, pánové! Milosti je nebezpečí, že naše porada bude zbytečná. Chtěl jste proti naší vůli zautočit na krále. Dříve, než jste měl možnost veřejně vyhlásit 3 církevní kladby, král zahájil protiútok. Máte se okamžitě dostavit před velkou radu v soudním paláci. Z čeho mě obvinuje král? Ze spronevěry. Jeho poradci přezkoumali účty a jeho veličenstvo od vás žádá značnou sumu ještě z doby, kdy jste byl správcem státního pokladu. Když jsem odcházel z úřadu kancléře, dostal jsem kvitanci s prohlášením, že je všechno pořád. Co reklamuje král? Klečím tu u vašich nohou, králi Jindřichu, zvaný Pavlovský, aha, abych se vás zeptal, jak se vám panuje v Anglii. Aha. No, v Anglii se mi v této hře nepanuje dobře. Já se domnívám, že vládnout kdekoliv, kdykoliv, v kterékoliv době, ať ve středověku, či v našem osvíceném století, je těžké. Ať už je to monarcha, nebo prezident, šejk. Vládci to mají těžký. Je to pravda, ale dovolíte, majestáte, abych se postavil k vám a začal vážněji. Samozřejmě. Neboť láska je vážnější věc a ta postava o lásce je. Ano, no, bez pochyby, ta celá hra je o lásce a to o lásce člověka k člověku, o lásce k Bohu, o víře, zase v Boha sám v sebe, ve své bližní. Je to hra o zraňování lidí. Ubližujou si mezi sebou, přitom se mají rádi. Je to velmi bohatá hra, velmi hezká hra. Já si myslím, že na Plzeňském divadle už dlouho tohleto téma v takovýhle míře a takhle koncentrovaně a tak dobře napsané se dlouho nevyskytovalo. A vaše královna! Nestrpím, aby se se mnou takto zacházela! To je moje žena. Budu si stěžovat svému otci, vévodovi Akvitánskému. Budu si stěžovat svému strýci císaři. Samozřejmě. Budu si stěžovat všem králům evropským, svým příbuzným. Budu si stěžovat Bohu. Paní Inka Brendlová hraje v Beckettovi mladší z královen. Starší matku Jindřicha hraje Monika Švábová. Vy hrajete méně vděčnou roli, řekl bych to jemně, roli vznešené slepice. To je hezky řečeno, to si budu pamatovat, ale pokud vám to tak připadalo, tak jsem ráda, protože tato královna, to je Eleonora Akvitánská, vznešená byla velice, jestli byla slepice, nevím. A to, že to tak působí, to je z mnoha důvodů. Zaprvé, protože jsem to tak chtěla. Já jsem chtěla, když už ji tak Ánuj viděl, tak jsem chtěla, aby ta královna byla poličtěná, aby to byla taky nešťastná žena, která
je odvržená mužem, sama, jistotu má ve svých dětech, naději v dětech. Přitom, jak víme, ani to moc dobře nedopadlo v téhle rodině. Ale ona, je to třeba královna taky z nádherné hry Lev v zimě, kde je zcela jiná. Tam ji autor viděl naprosto jinak. A tohle byla královna, kterou si odvedl Jindřich od krále Ludvíka Francouzského, vymohl si rozvod na papeži, takže ono to tak zas jednoduché nebylo. Ale jak říkám, když už na té malé zkratce se má ukázat osu takové ženy, takový ten věčný ženský úděl a krutost té doby, tak jsem chtěla, aby byla nešťastná, z toho hysterická, dělala chyby. Aby to prostě byla taková vznešená slepice. 42. Prodal prý židovi všechno zlaté nádobí a oblékl si kutnu z hrubé látky. Já v tom vidím pouze projev okázalosti. Člověk se zajisté může stát svatým mužem, ale ne přes noc. Ale to bude nějaký vtip. Vy ho neznáte, on měl vždycky smysl pro legraci. Jednou se přestrojil za ženskou, zavěsil se do mě a coural se mnou nočním Londýnem jako zamilovaná slečinka. Nikdy jsem toho člověka neměla ráda a vy jste byl blázen, když jste mu dal takovou moc. Je to můj přítel. Bohužel. Přítel vašich prostopášností. To od vás odvrátil od vašich povinností. Pan režisér Jan Novák nastudoval Becketa, kde vedle Tomáše Becketa je téměř dominantnější Jindřich. No, myslím si, že ten posun je ve výkladu hry, je ve prospěch vlastně krále Jindřicha nebo v akcentování některých témat, které se týkají krále Jindřicha. Já myslím, že ten posun není náhodný. Já se poslední dobou zabývám některými tématy, jako je ku příkladu moc. Jako dějiny lidstva, myslím, nebo historie dokazují, že člověk s mocí zacházet neumí, že ta moc nějakým způsobem vždy člověka manipuluje někam jinam a že místo hodnot, místo něčeho, co je užitečné, co je trvalé, tak náhle lidé selhávají, propadají se do jakýchsi propastí a vlastně místo díla následuje samota. Byl bych obětoval čest království pro tebe. Jenomže já tě měl rád. A ty jsi mě rád neměl? Přesto ti děkuju. Děkuju ti za ten poslední dárek na rozloučenou. Já naučím